Milionům uprchlíků napříč historií se dostalo mezinárodní pomoci a byla jim přiznána uprchlická práva. Udělení mezinárodní ochrany již zachránilo mnoha lidem život. Bylo to právě po konci druhé světové války, kdy se některé státy světa shodly na tom, že uprchlíci mají nárok na přiznání důležitých práv. Tato práva jsou ukotvena v Úmluvě o právním postavení uprchlíků z roku 1951. A jaká práva úmluva zaručuje? Jeden z nejdůležitějších bodů úmluvy stanoví, že člověk nemůže být navrácen do země původu, pokud mu hrozí nebezpečí válečného konfliktu či pronásledování. V takovém případě hovoříme o principu non refoulement, neboli nenavracení. V momentě, kdy uprchlík překročí hranice své země, má nárok na bezpečí v jiném státě. Toto právo však zahrnuje víc než jen fyzické bezpečí. Uprchlíkům by měla být zajištěna stejná práva a poskytnuta stejná pomoc jako jakýmkoliv jiným cizincům s povoleným pobytem. Mezi tato práva patří svoboda myšlení, pohybu, právo na ochranu před mučením a ponižujícím zacházením. Úmluva mimo jiné říká, že hostitelské země musí uprchlíkům zaručit sociální a ekonomická práva. Mezi ně patří právo na práci a vzdělání, právo finančně zabezpečit sebe a svou rodinu, stejně tak jako právo na zdravotní péči. Pokud nebezpečí v zemi původu pomine, někteří uprchlíci se mohou navrátit domů. Ti, kteří se vrátit nemohou, zůstávají. Obvykle se pokusí začlenit do života v hostitelské zemi a opět budovat svůj život. Budou se učit jazyk, chodit do školy, třeba se jim podaří získat práci, nebo se dokonce stanou občany hostitelské země. V některých případech mohou být také přesídleni ze země, kde požádali o azyl, do jiného státu v rámci takzvaného procesu přesídlování. Přesídlení uprchlíci musí však projít pečlivým výběrem, na kterém se podílí UNHCR a stát, který je může přijmout.